Doufám, nikdy nezapomenete. Další písnička se jmenuje a taky vám přejeme Vítr do plachet. Až jednou půjdeš cestou dlouhou a těžkou, až zas uděláš chybu a uvěříš slibu, ale myslím tím všechny, potřebujeme i tamhle vzadu bez jediného vypnutého nebo zapnutého telefonu, to bude ztrácet smysl. Prosím, i ty, co třeba nejsou naši fanoušci a jsou tady zdroucení, prosím, vemte svoje telefony, dejte je nahoru, bože, to je pohled, jsem vzrušený. Dámy a pánové, to je jednoduchý, když řeknu teď, všichni svítíme, když řeknu dolů, všichni dolů, dolů! Pak budeme střídat pravou a levou stranu, když řeknu pravá, svítí pravá, levá je dole a naopak. Pravá strana, levá strana, pravá strana, myslím tím pravá z mojí, jako pohledu, jestli to rozumíš. Pravá strana, levá, kámo. Dámy a pánové, a aby to nebylo málo, poslední věc bude světelná vlna z prvních řad, všichni dozadu. Jste připravený?